Proč? Se sem díváš? No, pořád. Holky, co když pro nás přijdou tancovat? Musím tě. No, proč by to nebylo možný, prosím tě? Co pak seš nějaký šereda? Ale, no, to nejde. To není možný, Tak to zkus a dojdi si pro některou. No proč ne? No. Hele, jak jedou. To je strašný, holky, pojďte pryč. Se tam nedívejte, už se tam nebudeme dívat. Pane, ale to bych chtělo poslat jim flašku. Co? Proč? No proč? No tak jo. Co? No jo. No jasně, že jo. Holky, si na nás ukazují s tím vrchním. No tak ať si ukazují, co je nám do ní. Tak tam nekoukej, prosím tě. Podívej se, jak se sem dívá. No tak se můžou dívat, kam chtějí. Že potom si po nás budou myslet, že to... No bude. Co tam koukáte taky? Já No, se ale tam nekoukám. Nekoukáme se tak blbě jako ty. nech to. Hele, už jim to nese. Carlico. Ježiši, to je vůl. To je nesmírný trapák, člověče. Hovado. Nekoukej se tam, člověče. Nesměj se, prosím tě, aspoň. Teda holky, mně se tak ulevilo. Mě taky. Já už jsem se bála, že tu flašku donesou k nám. To bych asi nepřežila. Prosím tě, že o tom vůbec mluvíš. Hele, ty tam nekoukejte.